tohle energie s námi. Takže táhne nás vlastně Golf a jede rychlosti zhruba 50 km za hodinu a jede tam 67 ampér. Takže to je docela slušná záležitost. Za 5 km 10% nabito. Teď už tam dokonce valí 70 ampér, takže to je docela solidní nářez. A je to fofr, no. Takže to je docela rychlá nabíječka, 70 ampér. To už není žádný malý ořezávátko. Já mu teď klidně vyřadím, aby se mu to uvolnilo. Ampery spadnou a hned mu tam zase zařadím. Nevím, jestli je to správně, asi amperák by mi řekl, jestli to je blbost, zatahu vyřadit a znovu zařadit, ale udělal jsem to, musím mu občas pomoct, i když tam má teď nový gumy, tak teď už jedeme na dvojkovej, ale jeli jsme z Čachrova na trojkovej cestě a ta byla opravdu zasněžená jako bejk, takže tam jsem mu musel do těch kopečků pomáhat, je to prostě tak. Ale i tak prostě při 40 rychlosti. Asi jsou policajti. Vitex syn reaguje tak, jako bych vlastně reagoval i já, je to zajímavý, ale pokud máte doma děti, tak v spoustě případů máte spoustu věcí,